Tak jednali jsme s panem ministrem, to jednání bylo asi hodinové a probrali jsme zevrubně situaci na ubytovnách, situaci s podporou nájemního bydlení a situaci s podporou vlastnického bydlení. Program, panel, těch témat bylo opravdu dost. Nakonec jsme se dostali k jednoznačné deklaraci pana ministra, že podporuje přijetí zákona o sociálním bydlení. Pan ministr Kamil Jankovský. Ovšem, tento zákon má připravit podle něj Ministerstvo práce a sociálních věcí. Ministerstvo pro místní rozvoj se bude podílet na jeho přípravě. Dále jsme se dohodli na tom, že Platforma pro sociální bydlení pošle teze sociálního bydlení, které by se měly objevit v návrhové části komplexního řešení sociálního bydlení. A Ministerstvo pro místní rozvoj pak ten materiál projedná a doufáme, že ty teze budou brány v potaz. A konkrétně jsme se bavili o situaci na ubytovnách a s ubytovnami. Pan ministr říkal, že na ubytovnách často nejsou dobré podmínky a ty ubytovny byly postaveny jako dočasné ubytování a proto by ministerstvo rádo podporovalo zvýšení jejich kvality. My jsme namítali, že když se prostaví další peníze na ubytovnách a postaví další ubytovny, takže to vytáhne víc lidí ze standardních nájemních bytů. Nedohodli jsme se na tom, zda ubytovny stavět nebo ne. Nicméně pan ministr jasně řekl, že pokud Ministerstvo práce a sociálních věcí přijde s návrhem, jak lidi s ubytovnem dostat do nájemního bydlení, je ochoten to podporovat. Tak to je závěr toho dnešního jednání. My také jednáme s Ministerstvem práce a sociálních věcí a doufáme, že tato první schůzka s Ministerstvem pro místní rozvoj je vlastně první v sérii konzultačních schůzek, kdy potřebám veřejnosti a potřebám lidí, pro které má být sociální bydlení určeno, bude více naslýcháno. Ministerstvo není schopno vyhovět našemu požadavku, abychom byli přibráni jako rovnocenný partner do přípravy komplexního řešení sociálního bydlení. Pan ministr říkal, že takhle by mohl přijít kdokoliv, ale že prostě v tuto chvíli jednají dva resorty a že ta nedobrá zkušenost s analytickou částí toho sociálního bydlení, kdy vlastně ten materiál byl připraven za zavřenými dveřmi, pak se projednával v připomínkovém řízení, ale takovým způsobem, že každé připomínkové místo dostalo 5 minut na to, aby se vyjádřilo a pak se zaklaply desky a řeklo se děkujeme vám za připomínky, tím můžeme postoupit k dalšímu kroku. Tak jsme zjistili, že asi ta naše interpretace možná byla chybná. Analytická část komplexního řešení sociálního bydlení je stále otevřená. Ministerstvo deklarovalo prostřednictvím pana ministra připravenost vypořádávat všechny ty připomínky, které zazněly k té analytické části a budou k tomu pořádat další kulatý stůl.